Je nezbytné v brzku zvýšit základní úrokové sazby, jak nám radí Mezinárodní měnový fond? Nebo má pravdu bankovní rada České národní banky, že už by to příliš dusilo ekonomiku? Proč ve světovém hospodářství sílí ochranářské tendence a k čemu má sloužit fond Evropské svrchovanosti? Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je dnes poslanec Evropského parlamentu za TOP 09, Luděk Niedermayer, bývalý viceguvernér České národní banky. Dobrý den. Dobrý den a díky za pozvání. Náš rozhovor natáčíme tři hodiny před vysíláním. Mezinárodní měnový fond v pátek v pravidelném hodnocení české ekonomiky napsal, že za účelem rozhodného skrocení inflace je třeba dalších zvýšení základní úrokové sazby Českou národní banku, a to v blízké době. Jenže většina bankovní rady považuje stávající 7% úroveň základní sazby za dostatečně vysokou. Na kterou stranu byste se přidal vy? Především hodnotit tu situaci z vnějšku je složité, protože to měnové rozhodování je založeno na velmi hlubokých analýzách, které jsou složité. Já, když jsem se připravoval tehdy na ty jednání, tak mnoho hodin jsem to četl a nad tím dumal, takže takhle zvenku radit opravdu nelze. Ale vy jste správně zmínil Mezinárodní měnový fond, který vlastně tu naši, na tu naši ekonomiku si díval před pár měsíci. Velmi podobný přístup má Evropská centrální banka, která začala se zvyšováním sazeb mnohem později, než, než naše centrální banka byla tu velká chyba, ale teďka nenechává ty trhy na pochybách, že je třeba zvyšovat úrokové sazby do té doby, než bude zřejmé, že ta inflace bude klesat. Stejný názor má většina analytiků a co teda mě znepokuje nejvíc, je, že centrální banka vlastně část těch svých analýz zveřejňuje a ta poslední zveřejněná analýza předpokládala také, že úrokové sazby mají jít nahoru dokonce někam k 8%. Čili já si netroufám říct, že je to špatné rozhodnutí. Od v minulých týdnech totiž došlo k jedné velké změně a tou změnou je, že klesly ceny energií a ty energie jsou, byly tím iniciátorem té vysoké inflace. Čili ta situace teďka možná je trochu jiná a možná vyžaduje se nad tím znovu zamyslet, ale ta retorika ČNB o tom, že úrokové sazby je lepší nezvyšovat a nechat, nechat být, už trvá velmi mnoho měsíců a podle mě není dostatečně zdůvodněná a tudíž není dostatečně věrohodná. No, takže na rozdíl od současných členů centrální banky si nemyslíte, nebo vedení, že vyšší základní úrok by už byl kontraproduktivní, protože by, jak oni říkají, ekonomiku už příliš rusil? Tak především ve světě ekonomů a centrálních bankéřů, myslím si, panuje jasná schoda na tom, že inflace, které nyní čelí velká část světa a my čelíme víc, než je obvykle, je velké zlo. Je to velmi nebezpečné zlo. A to, co by se mohlo stát nejhoršího, je, že ta inflace, která je vyvolaná opravdu kombinací některých faktorů, se přeleje do takzvaných vysokých inflačních očekávání. To znamená, že lidi přestanou vnímat jako něco dočasného, začnou ji vnímat jako něco trvalého. Třeba velmi dobře se pracuje v úvozovkách z tohle pohledu z 10% inflací, protože každý si dovede představit, co to znamená, že ceny mzdy a všechno se zvyšují o 10% ročně. A potom té krocení té inflace je strašně složité. Či myslím si, že je legitimní diskuze, jestli ta dnešní úroveň úrokových sazeb je dostatečná na to, aby inflace začala rychle viditelně klesat. To je legitimní diskuze. Myslím si, že diskuze o tom, že není možné zvýšit úrokové sazby, protože by to poškodilo ekonomiku, ta se mi nezdá být úplně vhodná, protože to, co by poškodilo ekonomiku občany nejvíc je, kdyby se z té zatím stále, doufejme, dočasné inflace, stále inflace trvala. Jak se díváte na argument Mezinárodního měnového fondu, že otálením se zvýšením sazeb Česká národní banka hrozí přivodit hlubší recesi, než jaká je nyní nevyhnutelná? To je přesně ten argument, který říkám. Ta, ta varianta, ke které se kloní většinu centrálních bank, je postupovat rozhodně pokud, pokud není dostatečně patrné, že ta inflace bude klesat a to znamená tu inflaci poslat směrem dolů a to je to, co zabere i na ta inflační očekávání. V případě i, myslím si, že i ekonomové, kteří v jednu chvíli mluví o tom, že úroky je třeba nezvedat, tak v okamžiku, kdy zažijí dva, tři měsíce, kdy ta inflace zdaleka nenaznačuje pokles, tak ten svůj názor prostě změní. A to znamená, jsou přesně v té situaci, o které mluvíme z Národní hmm. měnový fond, budou muset zvýšit úrokové sazby, ať tak, či onak. Pravděpodobně budou muset zvýšit víc a budou jen se držet vysoké delší dobu. Jestliže mluvíme o nevyhnutelné recesi, jak hluboká recese je tedy nevyhnutelná podle vás? E to je zajímavé, tady tyhle odhady se prostě mění skoro z týdne na týden. Už se vůbec nemluví o hluboké recesi, už se mluví o mírné recesi a dokonce e, jsem viděl i analýzy, e, které, myslím, někdy dokonce na přelomu roku, které poukazovaly na velmi silná čísla v Německu, například v oblasti zaměstnanosti. Tuším, že Německo, pokud se nepletu, mělo rekordní zaměstnanost, nebo minimálně nejvyšší za, za desítky let. Takže e, vlastně ta otázka byla, jestli se budeme bavit o recesi v řádu desetinek procenta, nebo jestli náhodou nedojde k tomu, že těch kvartálů s tím poklesem prostě nebude tolik. A opravdu ten poslední vývoj, kdy ty zprávy ze světa energií jsou opravdu nečekaně pozitivní, tak vytváří určitou míru optimismu z hlediska růstu, ale jsou to spojené nádoby. Čím v lepší kondici bude ta ekonomika, tím je větší riziko, že ta inflace nebude klesat a že ty centrální banky zůstanou, jak se říká, mezi ekonomii za křivkou, to znamená, ty sazby nebudou takové, aby tu inflaci skrotili. Nová členka bankovní rady ČNB Karina Kubelková v rozhovoru pro hospodářské noviny připouští, že kdyby se rada striktně držela současného ekonomického modelu, měla by jít ta hlavní sazba mírně vzhůru, vy už jste o tom ostatně mluvil. Podle ní ale bude účinnější držet sazby na současné úrovni delší dobu, než je teď zvýšit a třeba po čtvrtroce opět snižovat. Připouštíte, že to může mít racionální jádro? Tohle už je zaznívá často v centrálně bankovní komunitě že určitá míra stability je vlastně nějaká přidaná hodnota z hlediska fungování Centrální bank. Já spíš jsem vždycky přirovnával tu práci v té Centrální bance jako řízení, řízení auta a já bych řidiče, který řekne, já nebudu točit raději volantem, abych s vámi zbytečně necloumal, a to, že je tam ta zatáčka, ono to nějak dopadne, já tady tohle úplně nevítám. Já si myslím, že centrální banka se vždycky má snažit mít nastavenou svoji politiku tak, aby to odpovídalo svému cíli. Teďka je ten cíl jasný, ten je. Porazit ta inflační očekávání a namířit inflaci směrem dolů. A notabene, tuto hypotézu ta by se dala testovat třeba na různých ekonomických modelech, protože by to samozřejmě znamenalo, že ty nižší sazby by dočasně zvýšily inflaci a vedly by k tomu, že ty v, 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 okam, v okamžiku, kdy vlastně, kdybych teďka zvýšil úrokové sazby, tak já už bych je snižoval. Tak v tom momentu, kdy budu preferovat tu stabilitu, je budu delší dobu držit, držet vysoké a je klidně možné, že ta ztráta toho ekonomického růstu, ta škoda pro tu ekonomiku bude větší. Čili to je něco, co by stálo za to testovat, ale já myslím, že dneska je ta situace tak nejistá. To riziko vytvoření těch inflačních očekávání je natolik relevantní, že Meznárodní měnový fond, Evropská centrální banka, většina ekonomů a konec konců prognoza ČNB, která říká, že by bylo lépe úrokové sazby zvýšit, a když to situace umožní také začít snižovat, takže je to lepší strategie a je to bezpečnější pro ekonomiku. Jaká taková pravděpodobnost podle vás je, že bankovní rada 2. února na Hromnice rozhodne o zvýšení základních úrokových sazeb? Vůbec nevím, myslím si, že opravdu velkou roli mohou sehrát i energie. Nyní existuje určitá nejistota ohledně toho, jestli nesledujeme nějaký opravdu dočasný vývoj, protože ty ceny plynu jsou nízké. Víme, že už i na našem komerčním trhu je spotřebitelům nabízen tarif na elektřinu, který je nižší než, než ten vládou ze nastavený strop. Ano. Takže toto je opravdu velmi pozitivní vývoj a je otázka, jestli existuje nějaký nějaká šance na to, že tohle se promítne do snížení těch inflačních tlaků. Jinak bez toho, já si myslím, že by k tomu zvýšení mělo dojít a docela bych i čekal, že to centrální banka nakonec udělá, ale já už opravdu nejsem ten, který to tak podrobně sleduje, či je to spíš tak moje intuice. Bývalý člen bankovní rady České národní banky a současný europoslanec Luděk Niedermayer je hostem 20 minut. Předchozí bankovní rada, vedená ex Jiřím Rusnokem, zvedla sazbu celkem devětkrát až na těch současných 7%. Kdyby se mělo nebo mohlo toto opatření v ekonomice projevit? Um, ono se projevuje Poměrně rychle, ale samozřejmě vzhledem k tomu, co se stalo, co bylo to, co vyvolalo inflaci, což byly ceny surovin, byla to přehráta po covidová ekonomika, byly to ty poruchy na nabídkové straně, tak, tak samozřejmě, i kdyby to zvýšení na začátku bylo razantnější, tak to tu inflaci dostatečně nesníží. Či ono to začalo fungovat a ty kanály jsou v zásadě dva. Ten první, který nefungoval a centrální banka zariskovala a pomohla mu je kurzový kanál. Když zvýšíte úrokové sazby a země, která je pro vás takzvaně tou referenční měnou, což je pro nás eurozóna, ty sazby nezvýší, tak ty vyšší úrokové sazby by měly posílit kurz a ten kurz reaguje poměrně rychle, poměrně rychle ten silnější kurz sníží inflaci, protože ceny dováženého zboží, zboží klesnou. Ten kanál u nás na začátku nefungoval. A centrální banka, říkám trochu riskantně, se pustila do intervencí a ono to vyšlo. Podařilo se jí udržet ten kurz silný a posléze, až odezněla takzvaná riziková prémie, tak ta koruna začala držet tu, tu silnou hladinu. Ten úrokový kanál, to znamená to zdražení úvěru, funguje pomalej. Na některých trzích, jako na hypotečním trhu, je to poměrně rychle, na jiných trzích to probíhá pomalej. A navíc čelíme opět jednomu fenoménu, na který jsme možná v minulosti trochu zapomněli a to je eurizace kdy stále více podniků čerpá úvěry v eurech, protože nechtějí platit vysoké korunové úroky, což snižuje účinnost měnové politiky a také to z mého pohledu samozřejmě otvírá otázku, jestli opravdu ta nezávislá měnová politika a česká koruna je takovým přínosem, jak někteří politici tvrdí. Jak si na tu otázku odpovídáte? já jsem dlouhodobě přesvědčený, že Česká republika s tím, jak, jak, je rozvinutá a jakou má ekonomickou strukturu, takže euro by pro ní bylo přínosem a podle mého názoru se to potvrzuje a potvrdí. Jiří Rusnoka s nimi bývalý viceguvernér Mojmír Hampl kritizují vedení ČNB kvůli nečinnosti. Tvrdí, že bankovní rada měla sazbu zvednout aspoň symbolicky, aby signalizovala, že boj s inflací je prioritou. Jak to vidíte vy? Já si myslím, že ten argument, že v této situaci opravdu je hlavním úkolem centrální banky snížit inflaci a zabránit tomu, co píše Mezinárodní měnový fond, to znamená vytvoření těch silných inflačních očekávání. Ale jsem trochu dál od toho, abych říkal, jestli tam mělo být čtvrt procenta, půl procenta, ale je opravdu pozoruhodné, že ta prognóza ČNB, která je zveřejněna, každý najde na webových stránkách, hovoří zcela jednoznačně a já musím říct, že jsem od představitelů České národní banky neslyšel argumenty, které by dostatečně spochybňovaly to, že bankovní rada neměla tu prognózu vzít v úvahu. Vidíte rozpor v tom, že podniky očekávají inflaci za tři roky na úrovni někde kolem 7 ale navzdory tomu nepočítají s adekvátním růstem mest? E Jestli podniky očekávají za tři roky inflaci 7%, tak máme velký problém. Opravdu. To jsou přesně ta inflační očekávání. Centrální banka, Mezinárodní nový fond v tom potvrzuje, tuším očekává, že už v roce 2024 by ta inflace měla být někde kolem té hodnoty 2-3%. A já věřím, že k tomu dojde. Mm -hmm. Samozřejmě, podniky nejsou příliš nakloněny tomu zvyšovat mzdy, nejsou tom nakloněny docela často a nyní o to víc, protože opravdu to stresu na ně v poslední době bylo, bylo hodně, ale já si myslím, že v tom příštím roce ty mzdy opravdu porostou viditelně, často se hovoří o nějaké oblasti 7-8%, což samozřejmě nevykompenzuje tu loňskou inflaci, ale je to přece jenom pokrok a řekl bych, že v tom roce 2024 by už mezdy měly růst rychleji než inflace a to znamená ta ztráta, ke které u řady lidí došlo, začne být umazávána. A souhlasíte s názorem, že v momentě, kdy se začne snižovat inflace, že bude klesat i to inflační očekávání? ano, samozřejmě. Proto, proto je důležité, aby ta inflace klesala a proto ten argument, který říká, že bylo by lepší, kdyby ty úrokové sazby byly dnes vyšší, i za cenu v úvozovkách, což podle mého názoru není cena, to je jenom běžná práce, že za pár měsíců třeba budou snižování, tak ten argument je validní. Kdybychom to shrnuli, jestliže tady Mezinárodní fond nás vybízí, abychom zvýšili úrokové sazby, jinak riskujeme inflační pohromu, je to zbytečně alarmující, anebo není? Já myslím, že to není úplně o pohromě, jak jsem říkal, zejména ten pokles cen energií otvírá jako legitimitu diskuze, jestli nám to nepomůže snížit tu inflaci. Ale je při nejmenším pozoruhodné, když opravdu hodně těch analýz a těch názorů lidí, které myslím je dobré poslouchat, říkají, že by bylo lepší, aby ty úrokové sazby byly o trochu vyšší. Neříkám, že to je konec světa, klidně se může ukázat, že, že se naplní nějaké faktory, které teďka pořádně nevidíme, nebo něco nás překvapí a ukáže se, že to s těmi 7% zvládneme ale myslím si, že to, že tolik rozumných, kompetentních lidí si myslí, že by bylo lépe jít o kousek výš, tak je hodné tomu věnovat pozornost. Soudí bývalý viceguvernér Centrální banky, dnes europoslanec Luděk Niedermayer, který je hostem 20 minut radiožurnálu. Vysoká inflace je napříč světem, jak už jste říkal. Měli, měl byste příklad centrální banky, která se, nebo které se daří s ní úspěšně bojovat? Myslím si, že naše banka si zaslouží kredit za to, že zavčas rozpozná, že ten problém existuje. Na podzim roku, to už bude rok 2021, třeba ECB byla přesvědčena, že se jedná o nějakou dočasnou epizodu, která nevyžaduje reakci měnové politiky a byla to chyba, kterou navíc pak umocnil vznik těch ekonomických důsledků ruské invaze na Ukrajinu. Či myslím si, že ten začátek jsme zvládli dobře. Myslím si, že věrohodná je už další dobu politika Fedu, který začal zvyšovat úrokové sazby. A mám pocit, že před pár měsíci se ECB už přesunula do pozice, kdy je ta politika srozumitelná a věrohodná po té, co prováhala zjevně několik měsíců, kdy už byly opravdu silné důvody pro to začít zvyšovat, začít zvyšovat úrokové sazby. Ale je to prostě běh na dlouhou trať, protože opravdu zásadně je, do jaké míry se do té ekonomiky promítnou ta inflační očekávání. A ta situace je opravdu bezprecedentně Protože v té zprávě Mezinárodního měnového fundus také dočtete, vyčtete tam určité obavy z toho, že není to záležitost jenom české vlády. Ty vlády v Evropě k tomu, aby pomohly občanům a firmám s tou energetickou krizi, pouští do ekonomiky významné peníze. Navíc ji pouští ve struktuře, která je více nebezpečná pro nárůst té inflace, či je ta situace je opravdu hodně složitá. Spojené státy zavedly tzv. zákon o snižování inflace, což je v praxi se znamená poskytování vysokých dotací pro místní průmysl a pozbuzuje domácí i zahraniční společnosti, aby přesunuli své výrobní základny do Spojených států. Co tyto protekcionistické tendence znamenají pro evropskou 27. To protekcionismu tam tolik není. Ten protekcionismus je hodně v tom, že američani řekli, že budou dotovat elektromobily, které ale musí být opravdu z části vyrobeny v Americe, což je iritující a doufám, že jako Evropani tento problém s nimi vyřešíme. Ale ten zákon, to jméno Anti-Inflation Act je takový, jak bych řekl, pr To je ve skutečnosti klimatický zákon, dekarbonizační zákon. A dochází k velmi paradoxní situace. Podniky, které často evropské vlády obviňovají z toho, že Evropa kam si spěchá s tou dekarbonizací, nyní silně varují, že Amerika Evropu výrazně předežene v té dekarbonizaci, což je něco, co to je obrat o 180 stupňů a já spíš, samozřejmě s tím protekcionismem je užitečné bojovat, je užitečné se zamyslet, jestli naše pravidla pro státní pomoc v Evropě nejsou příliš restriktivní, i když tady musím říct, že to je oblast, ve které se trochu pohybují v parlamentu, tak na to nemám jasnou odpověď, jestli do tohle máme sahat, ale asi bychom se měli podívat na to, jak je možné, že američani s nižším objemem peněz možná lidově řečeno nakopnou tu dekarbonizaci víc než my. To znamená, že si počínají efektivně a to je určitě něco, na co bychom neměli nadávat a měli bychom se spíš inspirovat. A jaká je odpověď v Evropské unie, kterou tedy na ekonomickém fóru v Davosu oznámila předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová? O tom bude, myslím si, velmi složitá politická diskuze, protože ta odpověď Evropské komise je, že bychom měli vytvořit nějaký další evropský fond, který podpoří naši ekonomiku. to je ten fond Evropské svrchovanosti? To je ono? Předpokládám, že ano. Ten fond by mohl plnit dva cíle. Jeden posílit evropskou ekonomiku v oblastech, ve které nám hrozí určitá rizika. Víte, že jsme už opravdu a úspěšně rozvinuli biznis baterií v Evropě. Nyní se o to samé snažíme v mikročipech. Myslím si, že podobné iniciativy budou například v oblasti léků nebo, nebo možná nějakých dalších věcí. A druhá věc je také opravdu ta dekarbonizace. Ale uh, myslím si, že ta diskuze bude složitá kvůli tomu, že vlastně před pár lety jsme schválili opravdu přelomové rozhodnutí vytvořit ten plán ob novy, který měl pomoci zemím nastartovat a také restrukturalizovat tu ekonomiku e, po pandemii. A je otázka, jak velká bude politická vůle po tomto jednom e, takzvaně bezprecedentním fondu, s druhým bezprecedentním fondem bez toho, aniž by se představitelé Evropské unie byli schodni, schopni shodnout na tom, jakým způsobem tento nově vzniklý dluh bude unie splácet. Z mého pohledu si dovedu představit, že by něco dávalo smysl a tím něčím by mohly být například přímé politiky, které by fungovaly napříč Evropskou unii. Američani se postavili k podpoře vodíku tím, že vlastně každému, kdo bude vyrábět čistý vodík, budou dotovat tuto výrobu určitou sumou a pravděpodobně se jim tím podaří rozjet velké množství lokálních vodíkových řešení. Evropa sází na složité velké strategie zavádění vodíků, u kterých se může stát, že to budou popsané stovky stran papíru, ale ten skutek utek. Či je pro mě otázka, zdali by nebylo výhodnější, kdybychom některé věci opravdu v té Evropě nedělali společně, dělali společně a nikoli tak, jak to dnes preferují. Ty vlády preferují, že z evropského počtu Si stahnou velké množství peněz a s nimi se snaží rozhodovat podle vlastních nápadů. A výsledkem toho je, že zatímco v Americe bude zřejmě jeden systém, například podpory nákupu elektromobilů, který možná některé země, budou, některé země Federace americké budou ještě navyšovat, tak v Evropě máme těch systémů, já nevím, možná patnáct. A ty systémy se neustále mění. Samozřejmě, že pro ty výrobce ten americký systém lepší. Stejně tak by pro evropské firmy, které se chtějí pohybovat ve vodíkové ekonomice, bylo výhodnější, kdyby viděli, že napříč celou Evropou, kde najdou vhodné místo pro výrobu čistého vodíku, dostanou nějakou míru podpory, než aby zkoumali, jak která země ten vodík podporuje a obávali se, že za dva roky ta země tu politiku změní. Takže myslím si, že toto je určitě impuls, na kterým bychom se měli zamyslet, protože mám pocit, že ty peníze, které do ekonomiky Evropská unie posílá, nejsou využity dostatečně efektivně. O víkendu si Evropa připomněla 30 let jednotného trhu. Jak vidíte jeho budoucnost? No, já myslím, že skvěle. To je opravdu věc, která je strašně hodnotná. A ukazuje se, že ta oblast, ve které to zapomeneme rozvíjet, to bylo například v energetice, nás vlastně stojí něco. Energetiku máme dražší a máme ji méně bezpečnou, protože máme méně společného trhu. Nicméně v té souvislosti ta třicítka je docela užitečná, protože víme, že dějiny Evropské unie se začaly psát v 50. letech, či před nějakými 70. lety. Čiže pro mě je to také příležitost si vzpomenout, že ta Evropská unie není, tak jak my se domníváme, společný trh Kolem kterého vzniklo něco, co se nám někdy líbí a někdy ne. Ale je to opravdu mírový projekt spolupráce v Evropě, kterému se postupně podařilo vytvořit výborně fungující společný trh, který ale je třeba rozvíjet ještě dál. Co se děje kolem Evropské centrální banky? Anonymní zprávu o snížení tempa, avizovaného zvyšování úrokových sazeb od března, zápětí guvernerka Lagardeová dementovala. Vy se v tom vyznáte? Já myslím, že ECB je v docela složité situaci. Ona na začátku zaspala. A to znamená, že ona to dohání teďka. Te ty sazby, na kterých je teďka, tam měla být před pár měsíci. A když já jsem s, já jsem s ní o tom diskutoval na slyšení a taky na uh, takové uzavřenější diskuzi, tak právě jsme poukazovali na to, že oni se dřív či později dostanou do situace, kdy oni budou dohánět to spoždění s těmi úrokovými sazbami, ale ten inflační výhled už bude méně znepokojivý a bude to komunikačně velmi komplikované. A možná, že do té doby se právě teďka dostanou. A je otázka opravdu, do jaké míry ti, ti špičkoví ekonomové budou schopni prokalkulovat ten dopad těch nižších cen surovin na inflaci. Zdali je to něco, co vytváří prostor pro úvahu o tom, že ty sazby nemusí tak vysoko, jak to předtím vypadalo. Ale bez toho bych si byl jistý, že ECB půjde výš. Prosím 20 minut, které vysílal také Český rozhlas plus, byl europoslanec za TOP 09, bývalý viceguvernér České národní banky Luděk Niedermayer. Děkuji za rozhovor a čandaři, mějte se hezky, nashledanou. Taky děkuji, nashledanou. Příjemný poslech dalších pořadů pře Vladimír Kroc.